Sněhový poprašek, mráz a především ledový vítr zaskočil pořadatele, účinkující děti, ale samozřejmě i diváky, kteří se vypravili minulou neděli do Tachovského muzea na vynášení Morany. Takové počasí a zimu při této příležitosti ředitelka muzea Jana Hutníková nepamatuje. Ne, to vím stoprocentně. Měli jsme masopust na začátku března a bylo 20 stupňů a sluníčko a chodili jsme v tričkách. Letos prostě je ten průběh toho počasí trošku nestandardní. Proto tentokrát děti z historického semináře základní školy Hornická odehrály většinu příběhu o konci nadvlády Morany a příchodu vesny v muzejním refektáři. Vesno, vesno byla, kde jsi tak dlouho byla? U studánky, u hlubánky, ruce, nohy myla. Morano, morano, sestřičko milá, morano, morano, dlouho jsi tu byla, už musíš spát, od země klíč mi dát. Základem pravidelné spolupráce jak s uvedeným historickým seminářem, tak s ostatními školami se stal už v roce 2012 cyklus Český rok, kterým muzeum chtělo připomenout a ukázat především dětem bohatou tradici lidových svátků a zvyků našich předků během roku. My jsme vlastně se ustálili na tom, že některé věci si připomínáme každý rok, a to je vlastně tříkrálový koncert, masopust, potom vynášení Morany, potom Filipo Jakubská noc a pak vlastně na dušičky, dejme tomu, by se mohlo říct, jsou ty noční prohlídky a pak máme adventní koncert. Na nezájem veřejnosti si pořadatelé ani účinkující při těchto akcích nemůžou stěžovat. Děti hrají se zápalem a opravdu ví, o čem hrají. Moje role je Morana a já vlastně symbolizuju zimu a smrt. Já symbolizuju vesnu a hraju jakože jaro, ale tenhle rok vypadá, že Morana je mnohem silnější než vesna a jaro ještě vůbec není. Ano, Morana se zdá být silnější než vesna. V podstatě pracujeme se všemi těmi lidovými zvyky a tradicemi v rámci celého roku. Připomínáme si ty jednotlivé tradiční věci, které dříve naši předci dělali. Na podzim jsou to například dožínky, potom to bývají letnice, královničky v létě. Takže jednotlivé ty fáze roku si vlastně dělíme těmi tradicemi lidovými. A protože jedna z těchto tradic velí poslat Moranu po vodě z města ven, i letos to s ní v Tachově tak dopadlo. Smrt, smrt ze vsi! Daleko vsi! Smrt, smrt ze vsi! Daleko vsi! Daleko vsi! Daleko vsi! Smrt, smrt ze vsi! Daleko vsi! Vlastně ty.